světem, průchod toho, čemu říkáme demografické či statistické údaje o populaci, protože se budeme snažit si povídat o tom, jak se vlastně na českou společnost můžeme dívat očima těch čísel, který oni jsou známí. Budu se snažit samozřejmě zaměřit zejména na ty aktuální hodnoty, vysvětlit vám i, jak s těma hodnotama pracovat, jak s nimi naopak nepracovat. A budu se vám snažit dát i nějakou třeba dlouhodobější perspektivu a ke konci uděláme i nějaký kratší mezinárodní srovnání, se podíváme se na to jak si Česko stojí zejména v evropském kontextu z pohledu teda těch demografických ukazatelů. Aby to mělo nějaký řád, tak tam nejdřív se asi něco musíme vůbec říct o tom, co to je demografie, protože to nikdo z vás nestuduje. Ostatně i já, blhé paměti, když jsem studoval statistiku z demografii, tak jsem musel slíbit, že se demografii nikdy nebudu věnovat. Tak teď se panu profesore omlouvám, že dílem teda svůj slib občas porušuju. Pak si teda uděláme nějaký ten základní přehled o tom, kolik nás je a co způsobuje to, kolik nás je, jestli se zvětšujeme, zmenšujeme ty tedy jako česká populace. Projdeme ty procesy porodnosti, umrtnosti, statečnosti, rozvodovosti a migrace, což jsou ty asi nejzákladnější, které se sledují aspoň u toho obyvatelstva. Na závěr jsem přichystali pár zajímavostí, které teda Český statistický úřad publikuje a, a pak sahneme tady na nějaký to mezinárodní srovnání. Mimochodem při tomhle jsem pátrání a dělám ho relativně pravidelně, protože tuhle přednášku v nějaký variaci a, tak jednou za dva až tři roky provozuju, tak jsem objevil i docela zajímavou knížečku, která se snaží vlastně tu demografii a statistiku nějakým způsobem, řekl bych, docela populárně podat. Tak já vám tuhle knížečku, kterou jsem objevil, dám do těch vašich materiálů, ať už na Moodle, tak do SISu, abyste se když tak jako seznámili s dalšíma finesama. Myslím si, že to je to psaný opravdu pěkně populárně naučně a že to je opravdu srozumitelné a zároveň je důležitý, aby vy, jako budoucí vlastně elita národa, jste teda nějakým způsobem s těmito daty, přicházeli do styku a rozuměli. Tak prosím vás řeknu větu, která by tady asi nikdy neměla zaznít, ale pamatuju si svého času, když jsem ještě byl ve vedení fakulty, jak jeden nejmenovaný kolega z Proděkanu, teda z jiného institutu, než byl náš, tak říkal, když nám poslali nějaké ty tabulky s těma ekonomickýma číslama, že když se podívá do té Excelovské tabulky, že se mu automaticky rozmlží zrak, jo. Tak prosím vás, ať studujete obor, jaký chcete na FSV, tak čísla jsou v dnešní společnosti opravdu natolik důležitá, že rozmnožení zraku si nemůžeme dovolit a nějaký základní elementární porozumění, respektive ta dovednost, která se nazývá kvantitativní gramotnost, by měla být součástí toho, co máte, nebo případu toho, co nabídete během studia na vysoké škole, protože to je opravdu to, co se vám ve světě hodí. Prosím nás tím nějak nespochybňují další věci, které tady nastřebáváte na FSV ale tohle je opravdu důležitá obecná kompetence pro kohokoliv, kdo chce tvrdit, že má nějaké formální vyšší vzdělání. Tak to je jenom jako drobný podotek. A k tomu teda bude směřovat i ta dnešní, dnešní lekce částečně, abych vás trošku zgramutnil v této oblasti. No a abychom to neprotahovali, tak si vlastně nejdřív odpovězme na otázky, respektive očekáváme očekávám se odpovědi od vás co to je, k čemu to slouží, odkud to bere ty data a jak to, že vlastně teda my pak tady můžeme prezentovat nějaký ty výsledky, který teda ta demografie, respektive já bych spíš tady řekl populační statistika, protože ti, co většinou sedí na Českém statistickém úřadu, nejsou oborově vzdělání v demografii, ale typicky vzešli teda z nějakých těch ekonomických fakult, které se zaměřují na statistiku. Tak co to je ta demografie? Proč to vůbec jmenuje demografie? Tak je to asi z nějakého secizího jazyka, že jo? Asi tam bude demos a grafén, no? Jasně, demos je lid a grafén. Uh -huh. <laughs> Jo, já myslím, že e, grafen v původním výrazivu v e, řečtině, pokud se dobře pamatuje, je něco jako popis e, nebo opis, e, takže je to vlastně popis obyvatelstva, popis toho lidu. Jo? Tak o tu teda vzniklo to a, slovo. A, co teda ta demografie zkoumá? Zkuste, kromě třeba těch fenoménů, o kterých jsme se tady zmínili, jestli tušíte něco dalšího, co jí zajímá. Co všechno může být zajímavého pro demografky a demografy. Mimochodem, tušíte, že se taková disciplína někde třeba studuje na Karlově univerzitě? Kde by se mohla studovat? Která fakulta by jí mohla nabízet? Není na FHS? No, na přírodovědní fakultě. Nejblíž k demografii, a to i odpovídá nějakým společným programům a pracovištím, tak má ještě něco, čemu říkáme sociální geografie. To je zase něco na pomezí geografie a sociologie. Tak a kde se berou teda ta data, se kterými ti demografové demografky, ale i ti sociální statistikové, ono je mezi tím opravdu velice tenká linie, vychází, tak co všechno oni berou a odkud berou? Tak předně si řekněme, že asi opravdu valnou většinu té demografické informace schromažďuje ten Český statistický úřad, jo? A co minimálně sledují? tak na úrovni jednak počátku roku, chcete-li konců těch roků předchozích, a pak v polovině roku se zjišťuje typově, kolik nás je. To znamená z nějaký evidence, kdy prostě kdokoliv se narodí, tak ta porodnice reportuje vlastně, že je to narození. A tak, kdykoliv někdo zemře a dozvíme se o tom, to znamená typicky ty orgány typu policie a tak dále, že o tom se reportují, tak se opravdu tohle dostává vlastně na ten Český statistický úřad. A díky tomu jsou schopni samozřejmě s nějakou mírou nepřesnosti, která se vždycky v úzovkách vyvažuje při sčítání lidů bytů domů, to znamená jednou za deset let, tak jsou schopni stanovit prostě, jestli nás přibylo, ubylo a tak dál. Mimochodem jsou vlastně dva ty procesy, které způsobují ty přírodní úbytky, aby jsme už dopředu měli jasno. Je to jednak to, čemu říkáme takzvaná přirozená měna. Jo? To jsou ty narození a ti zemřelí, ten rozdíl mezi nimi se označuje v demografii jako přirozená měna. Ale pak je ta, já nechci říct nepřirozená, ale říká se jí přirozená, ale a, pak je to, čemu se říká odborně migrační saldo. A to je rozdíl mezi těma, který nám sem připutujou a mezi těma, který nám zase naopak odputujou a, někam do zahraničí. A, no a tohle, když dáte dohromady že, a poskládáte si to, tak vždycky zjistíte za toho půl roku nebo případnou za rok, jestli nás přibylo nebo ubylo. Mimochodem a, tušíte, a, jak to je v posledních letech, přibývá nás tady v Česku nebo nás naopak ubývá a čím to může být způsobeno. Jsou otázky na začátek, no? Dobře, vyšší modnost, že jasně. A, ano, potvrdil bych tato slova, my pak sprecizujeme teda na nějakých číslech. Obecně bych řekl, že pro poslední roky zhruba platí tato teze, ale uvidíte shodou okolností. I proto je vlastně zajímavý, že se scházíme teď, že v druhém pololetí 2024, že při nejmenším letošní první pololetí, a to se i do celkového roku, bude jedno z prvních, kdy dochází k celkovému poklesu z důvodu toho, že prostě nám někdo ubil. Potom se o tom zmíníme detailně v těch dalších slajdech. No a teď otázka jako na závěr. Jo. To, že se schromažďují ještě nějaký údaje, neznamená, že to k něčemu je. Ostatně, spousta dat se schromažďuje kolem nás, dokonce, že jo, vy jenom, že jo, jste tvůrci dat třeba na těch sociálních sítích a tak dál. A, a teď myslím, jako, že prostě opravdu všechno, co tam a dodáte, že jo, tak a může potom sloužit nějaké analýze. A teď je otázka, a jestli ta data, teď myslím teda ty demografické údaje, můžou být něčemu užitečné, jestli se k něčemu třeba prakticky používají teď je uh, čas pro vyslovení možná zbožných přání, možná pochvál, uh, možná teda uh, ke kritice, že možná všechno nevyužíváme tak, jak bychom měli. Tak k čemu to může být užitečný? No? A co vypovídá třeba o vyspělosti? Uh, třeba... Tak to není vyspělý stát. Dobře, ale... Ne, já jsem tam jenom, jsme to... Ano. Ano. OK, dobře, tak odpovídáte i té debatě, kterou jsme absolvovali, když jsme říkali, že nějaká ta, vás víním, co vám noclo, že ta první demografická tranzice nebo ten první demografický přechod byl plávě momentem tím spoklesem? to asi máte pravdu, tak A to znamená, že co nám zjistí třeba, aby měli nějaký konkrétum jako matatelný? Jo, abychom věděli teda, kolik je třeba pracovně schopný síly. Jasně, to můžeme vědět. Mimochodem, co je asi nejvíc teďko alarmující, co nejvíc nám demografové demografky sdělují, no? Jasně, že jsme takzvaná stárnoucí populace a že prostě se můžeme dostat do toho bodu, kdy opravdu dojde k tomu problému, že ti pracující, říkám jim teda odborně ekonomicky aktivní, nebudou mít šanci skrz ty odvody, které na ně budou uvolený, vlastně umožnit ty nějaké důstojné důchody pro ty, co budou do toho důchodu odcházet. Prosím vás, nebojte se, vy nebudete první generace, která se to dotkne, to budeme my, ústákovi děti, takže my vám pak řekneme, že to je šílený a že jste si měli teda šetřit dřív a že vás varujeme. Ale skutečně tohle je nějakým způsobem časovaná bomba nejenom naší populaci, rozumíte, v český, a, ale i v mnoha dalších evropských zemích. To je prostě opravdu ten problém stárnutí těch populací a, a problém těch udržitelností, těch důchodových systémů a tak dále. Tak tohle určitě demografie umí. Mimochodem, co třeba by demografie uměla ale pořád ještě se s tím asi úplně obstojně nepracuje, aby jsme teď byli trošku jako kritičtí. A teď ne k demografům a demografkám, spíš potom třeba k té politické výkonné sféře. Tak uvědomte si, že my opravdu s přesností na jedno dítě víme nejenom, kolik se nás narodilo v Česku, ale víme to i v nějakém relativně detailním regionálním členění. A teď ruku na srdce, lidé se samozřejmě stěhují, včetně teda těch celých rodin, které mají ty malé děti, ale není to tak, že by se každý v každém roce někam přestěhoval. Takže pokud se vám třeba v nějaký obci prostě narodí jeden rok třeba 50 dětí, tak se dá téměř s jistotou očekávat, že zhruba 50 míst za 6 let budete potřebovat ve škole a za 3 roky dokonce ve školce protože prostě dětská umrtnost je dneska pasé, rozumíte, že je téměř nulová, tak opravdu děti se nejspíš toho dožijí a nejspíš se všichni jako neodstěhují, samozřejmě pokud se nestane nějaká katastrofa a tak dál. No a otázka je samozřejmě teď, jestli opravdu tohle, typicky ta lokální politika, ale případně i nějaká a celostátní s podporou třeba té e, statistické služby, kterou produje Český statistický úřad, a tohle opravdu dělá. A nejspíš ne, že jo, protože když se podíváte na to, tak nejtypičtější problém e, dnešního dne bývá jak dostanu své dítě do školy, do školky atd. a tak dál. pak tomu ještě přichází ty problémy, že typicky, že lidé, kteří byli ve středočeském kraji, tak si přejí, aby děti chodili třeba do školy v Praze atd. a tak dál. Že Praha říká, ale co my s tím máme dělat, to je problém středočeského kraje. Ale ta čísla jsou opravdu známa minimálně ty tři až šest let předem opravdu velice dokonale. No? To, se s nimi nepracuje, je problém jiný. Mimochodem, ve sčítání, teď myslím teda to sčítání lidu bytů domů, který probíhá těch řádově každých deset let, tak tuto informaci opravdu si můžete regionálně rozložit tak, jak chcete detailně, opravdu můžete jít na úroveň klidně nějakých částí větších měst a tak dále, tak dále, tak dál, takže opravdu to dokážete rozklíčovat velice, velice detailně. To, že se s tím bohužel tak dokonale nepracuje, to je už jiná věc. Ale jinak ta data mohou být opravdu nesmírně užitečná. A i to, co říkal kolega, to znamená to stárnutí a to, co se dělá jako ty takzvané populační prognózy, je taky nesmírně důležitý, protože vy nemůžete uvažovat jenom, co je teď a tady, ale opravdu u těch systémů, jako je třeba důchodový systém, daňový systém a tak dál, tak musíte mít nějakou dlouhodobější perspektivu. Respektive nemusíte, ale pak to dopadne tak, jak to v některých zemích dopadá. No, tak si uvědomme, že to jsou opravdu vlastně nesmírně cený údaje a vlastně ta dobrá práce s nimi, může mít opravdu ty sladké plody, ale když s tím nepracujete a nebo nepracujete dobře, tak to může taky špatně končit. Tak jo. Pojďme teda teď k tomu základnímu a, to, že teď tady před sebou máme floskuly pohyb a vývoj obyvatelstva, prosím nás, to je můj výmysl, ale tak se už od dob mých vysokoškolských studií jmenuje ta základní publikace, kterou Český statistický úřad typicky dvakrát ročně vydává, to znamená o pololetích a na konci roku. A, takže když prostě chcete najít tyhle si základní informace, tak dáte do Google nebo na stránky ČSU pohyb a vývoj obyvatelstva a máte to základní k dispozici. Mimochodem, ta základní zprávička je typicky prostě nějakých pár stránek, doprovodzených nějakýma grafama a případně samozřejmě pak jsou nějaké detailnější analýzy. plus samozřejmě občas se objevují ještě nějaký dlouhodobý časový řady a tak dále. Tak jenom, abyste tušili, že ten technický název je pohyb a vývoj obyvatelstva. No a pojďme teda teď k tomu, co jsem už avizoval. No. Tak letošní první pololetí je opravdu zatím relativně atypické v tom trendu, kdy jsme říkali, ono nás sice přirozenou měnu ubývá, protože se rodí méně dětí, než nás umírá, ale zároveň teda to migrační saldo jsme měli ty poslední roky pozitivní, protože víc lidí přišlo, než odešlo. Ale tady poprvé, a není to samozřejmě dramatický, ale je to opravdu relativně za několik let poprvé. Z 10,9 na 10,88 milionů jsme poklesli a jsou pro to dva důvody. Zkuste typovat. Víc nám odchází. Myslím si, že to je nepatrný, tam není ten nárůst tak dramatický. Ještě nějaký další typ. Tuší někdo, co se stalo v březnu letošního roku? Byl březen, že jo, to mi řeknete. Zároveň, že jo, po únoru se už smělo pít a tak dál, že jo. Ale pojďme teda teď na ty asi základní důvody. Asi ten nejhlavnější důvod je, že protože, že jo, ta válka na Ukrajině začala v únoru 22 a v březnu typicky se tady objevili první lidi a začaly první ty dvouleté periody nebo dokonce roční periody, protože jak si oni obnovují nějaký ty pobyty u nás. Tak letos jednak došlo ke změně podmínek, upravili se formuláře, taky výrazně přitvrdili teda na tom odboru migrační politiky a případně na těch cizineckých policích. A v tom březnu 24. A, a, opravdu a, poměrně hodně Ukrajinců přišlo o to a, povolení tady a, pobývat. Buď vůbec tu žádost nepodali, nebo jim byla odmítnutá. Nevím, jestli jste tohle so zaznamenali v médiích, ale protože jsem asistoval a, několika Ukrajincům, tak jsem měl možnost opravdu vidět výraznou změnu kurzu. Ostatně z ministerstva vnitra a, šly takové nějaké neformální informace, že teď teda vlak přitvrdíme a už tady všechny jako nechceme. A, a, a to se reálně stalo a vidíte, že opravdu po dlouhý době jsme měli záporný saldo té migrace. Minus 8 tisíc. Na to jsme nebývali zvyklí. No a pak to, že je větší umrtnost než porodnost, tak to v řádu nějakých 10 až 15 tisících je v těch posledních letech relativně běžné. Mimochodem samozřejmě během covidu, my se ještě pak na covid krátce zaměříme z té demografické perspektivy, byla ta přirozená měna, to znamená ten přirozený úbytek obyvatel, ještě daleko razantnější, protože ty úmrtnosti stoupaly v řádu asi plus 20 tisíc, když zjednodušíme ty covidové roky za rok. Takže tohle je vlastně novům. Prosím nás, asi nelze očekávat, že i příští rok to bude stejné, protože už asi nedojde k dalšímu takovému zlomu, a, zejména teda u těch ukrajinských uprchlíků. Ale co se dá očekávat, že tohle promítají i do celoroční statistiky. Jo? To znamená, že letos si myslím, a teď samozřejmě to je jako před a, a, běžný odhad, že na konci roku budeme tak zhruba 50-50. To znamená, jestli nás bylo 10,9 na začátku roku, tak na konci roku nás bude zhruba 10,9, protože to a, migrační saldo z druhé půlky roku, který bude kladný, a, tak asi převáží a, a, a možná ten přirozený výbytek. Tak zhruba to dopadne. Tak jo. E, mimochodem, to, že teda máme tu zápornou přirozenou měnu, je tady odhad, že letos na tom budeme podobně jako loni, zhruba 20 000 mínusů, tak s tím se dá počítat. E, Máte tady další čísla, které taky nejsou úplně jako pozitivní u té přirozené měny. Letos za ten první půl rok se narodilo zhruba 41,5 tisíce dětí, srovnit to s loňským údem, kdy za stejný období bylo 46 tisíc dětí. Jenom si uvědomte, že teď hrajeme s těma velkýma absolutníma číslama. Posledně si ale řekneme, že v demografii zpravidla počítáme nějaký relativizovaný ukazatele, protože zejména pro nějaký srovnání, ať už čase, tak prostoru je to lepší. Ale tady, protože srovnáváme opravdu zhruba stejnou populaci, prostě rok 22, 23, případně 4, tak můžeme hrát asi tady s těma a, velkýma číslama. Mimochodem, a, tak jako teda a, letos, a není to zase tak málo, a, zatím za první půl rok teda poklesl ten počet narozených dětí, vidíte, že to jsou prostě zhruba 4 tisíce, tak vidíte, že taky zhruba a, o tisíc a půl a, pokles počet zemřelých. A teď je otázka, proč. Proč se tyhle ty věci dějí. No? Proč tady jsou nějaký ty skoky, které jsou relativně drobný. No, tím teď v že vždycky musíte vzít uh, tu populaci, kterou máte v fozovkách, k dispozici pro ten případný demografický děj. To znamená, chcete-li rodit, tak musíte mít, a teď se omlouvám, že to řeknu tou uh, demografickou hantírkou, uh, ženy ve fertilním věku, no? uh, proto je nějaká definice, jak si posléze uh, ukážeme. Uh, no a uh, protože že jo, uh, ta populace má ten zkvesávací charakter, tak je těžké, v tom fertilním věku je vlastně čím dál tím míň a míň a míň, uh, uh, protože se postupně přesouvají do těch vyšších věků, kterých teda naopak zase tak míň není. Uh, no a že uh, zase naopak... Uh, uh, platí, že tam taky ještě pořád dochází k nějakému sklesávání, protože ty ročníky teď, ty starší, jsou o něco menší a teprve potom ty usákové děti zase to začnou sypat nahoru. Takže tyhle děje mají vlastně nějaký relativně jednoduché vysvětlení. Plus bychom u těch zemřelých mohli spekulovat, jestli ještě loni částečně nebyly nějaký dozvuky covidové epidemie a tak dál. Letos už nejspíš jsme od covidové epidemie, aspoň teda ve smyslu dopadu na úmrtí téměř očištěni, tak to se asi dá čít za těmi čísly 55,5 57. Samozřejmě detailní čísla uh, budou známa na konci roku. Rozumějte, uh, že Český statistický úřad vydá uh, tak někdy řádově v březnu 25, takže pokud vás bude zajímat nějaký upgrade těchto čísel, tak se podívejte uh, v březnu uh, na aktuální uh, stav a, a, a změny v obyvatelstvu uh, za rok 24 a uvidíte, jak to dopadne. No a my jsme říkali, že ta absolutní čísla nejsou úplně optimální. Jo? Představte si, že já bych se teď bavil třeba o tom, že máme letos zemřelých 55 tisíc a pak bych vám řekl, že třeba v Německu mají 200 tisíc. Aby se si řekli, no to je strašný, to je, Němců umírá čtyřikrát víc. No ne, protože Německá populace je přece úplně jinak velká, než ta naše populace. Jo. Takže proto demografie připravila sadu nějakých takových standardizovaných ukazatelů, který se snaží o nějaký přepočet na nějakou srovnatelnou jednotku, proto abyste mohli s těma, těma číslama provádět jak ta mezinárodní srovnání, tak srovnání v čase. Mimochodem v Česku máme určitě tu výhodu, že když budeme srovnávat jenom tu českou situaci v čase... Eh, tak i když jsme ještě před rokem 92 byli společným státem v Česko-Slovensko, tak existuje samozřejmě i separovaná statistika jenom za český země, to má tam asi můžeme srovnávat i ty absolutní čísla. Ale ta relativizovaná čísla jsou možná daleko lepší a když se budete bavit s demografem nebo demografkou, zcela jistě se s vámi budou bavit čele z těch relativizovaných čísle, o kterých si teď něco krátce řekneme. Takže pojďme teď k tomu, co teda demografové měří běžně. Tak, když se hovoří o porodnosti, tak oni nestřílejí ty čísla typu 45 tisíc za půlletí, 90 tisíc za rok. Mimochodem, když se nechcete splíst, tak si pamatujte hrubou míru platnou zhruba pro poslední roky, že rodí se někde mezi 90 až 100 000 dětmi ročně, a umírání se týká někde 110 až 120 tisíc lidí ročně v Česku. Jo? To jsou zhruba takové srovnatelné jednotky. Mimochodem, to taky znamená, že ten váš nějaký populační ročník, který třeba nastupuje, že on nejdřív do školky, pak do školy, a pak na základní školu a pak nějaké redukovaný podobě na vysokou školu, tak čítal taky někde okolo 100 tisíc. Jo? To jenom, abyste věděli, jak jste byli velcí. Ale aby jsme to mohli srovnávat, zejména mezinárodně, tak se počítá něco, čemu říkáme hrubá míra porodnosti. A ta se počítá tak, že vezmete ty všechny narozené, typicky se že většinou stanovuje ta roční míra, a podělíte to uh, počtem obyvatel a vynásobíte tisíci a dostanete počet těch narozených dětí na tisíc obyvatel. A tohle jednotka je opravdu bez problémů mezinárodně srovnatelná. Podobně se stanovuje hrubá míra úmrtnosti a vidíte, zase se počítá na těch tisíc žijících obyvatel. To znamená, obě tyhle míry, když bych to chtěl uh, vyjádřit matematicky, uh, tak jsou asi vyjádřeny v tom, čemu říkáme uh, v podstatě promile. Tak, uh, pozor na to, a jsou to dva různí ukazatele. Existuje uh, ještě něco, čemu se říká hrubá míra plodnosti a pak ještě teda fertility. A uh, Tady uh, se bere celkový počet živě narozených dětí, a teď tady máme tu definici, kterou jsem sliboval, těch žen v tom fertilním věku, a ty jsou definovány jako uh, ženy, kterým je 15 až 49 let. Prosím vás, demografie samozřejmě ví, že se ženě může narodit dítě někdy před 15. rokem věku, stejně tak ví, že se může narodit třeba i 51. leté mace, ale prostě pro nějakou tu standardizaci toho výpočtu volí tuhle skupinu a, jako ty ženy v tom fertilním věku a takhle se počítá teda ten to, to plodnosti. A... Mimochodem právě ta plodnost, a zejména ta takzvaná úhrná plodnost, co má, kolik dětí se narodí ženě během toho fertilního věku v průměru na ženu, tak je, řekl bych, kámen úrazu těch evropských populací, které jsou teda stárnoucí. Kolik v Česku tak může činit teď ten průměrný počet dětí na tu jednu ženu? No? 1,6. Já mám pocit, že 1,8 bylo číslo, které platilo pro ty zlaté covidové roky, Vy jsme řekli z pohledu demografie. 1,6 je zhruba teď ta aktuální platná hodnota. A mimochodem, ty skoky typu 1,8, 1,6, my se k ním pak ještě dostaneme, to byly opravdu ostrý zuby na něčem, co jinak opravdu je krásně vyhlazený, jo, to demografické chování je opravdu dost stabilní čase. Ale uh, uvědomme si, že pro to zachování. Uh, pro tu takzvanou přirozenou obnovu vlastně té populace potřebujete mít řádově dvě, respektive no je to technicky lehce na dvě, protože ještě ta umrtnost vám lehce něco sebere, děti na matku. No a v podstatě, když se podíváte na evropské země, tak do jedné jsou po touhle hranou. A to dokonce ta hodnota toho typu 1,6 není rozhodně ještě ta nejnižší v Evropě, jo, kterou my tady máme v Česku. Já pak ukážu nějaký mapečky z Eurostatu k tomu. Tak to je jenom k tomu. Další dvě mě. Zase Uh, počítaný hodně na hrubu, ale zase pro to mezinárodní srovnání si použitelný, hrubá míra Vezmeme Vezmete počet sňatků, který se v tom roce uh, udály uh, v té příslušní zemi, podělíte tisíci obyvateli. No a v úvodovkách, když se lidi berou, tak se taky rozvádí. Dneska dokonce, že je to nejpřirozenější ukončení že těch snědků, uh, respektive těch manželství, tak hrubá míra rozvodovosti se počítá na, taky na tisíc obyvatel. Mimochodem, uh, ta hrubá míra rozvodovosti je v tomhle vlastně trošku vlastně klamavá, a protože prostě, že jo, a ten počet obyvatel vám může různě skákat a vy k tomu stahujete, že jo, tyhle ty ukazatele, proto jsou možná lepší některé jiné ukazatele, my pak třeba promluvíme o tom, čemu se říká úhrná rozvodovost. a ta opravdu sleduje ty snědky dlouhodobě, zjišťuje, kolik se z nich rozpadá a počítá se vlastně procento těch rozpaduších snědků, což je asi možná o kousíček lepší ukazatel, než ten, který je stažený zrovna ty aktuální populace v tom daném roce. Poslední ukazatel, který je hodně používaný, řekl bych, že dokonce mezinárodně asi ten nejpoužívanější v demografii, tak je něco, čemu říkáme střední délka života. Někdy se tomu říká i v české demografii naděje na dožití, v angličtině téměř bez výhrad life expectancy. A pozor na to, i tenhle ukazatel je trošku zákeřný a můžeme se to pak ukázat a my to tam pak máme v nějakém grafu i na těch covidových datech. Jo. Jak spočítáte to, co vlastně, jak je tady vyjádřeno, je vlastně nějaká průměrná délka života, a teď počítat to můžete jak pro ty čerstvě narozený, tak pro jakýkoliv další ročník, pro jednoletý, 20 letý, 60 letý, 80 -letí. vždycky můžete napočítat, kolik jim ještě zbývá průměrně let. Ta nejzajímavější z těchto charakteristik je samozřejmě ta demografie, to typicky značí LX0 indexací, to znamená ta střední délka života pro to čerstvě narozené dítě. Ale teď uvědomme si, jak se počítá a že opravdu to může být ukazatel značně značně zákeřný pro pochopení, ale i případnou pro práci s ním. Vy v tuhle chvíli, když máte ty... se na ně a ty máš dlouhou čáru života, 85, a ty máš krátkou, a v pěti letech konečná, a tak dál. Tak, a takhle asi demografie nepostupuje. Mimochodem bylo by to možná zajímavé, kdyby jsme nějaký vědmy takhle poslali za těma dětma, a oni by teda a, nám spočítali střední délku života podle jejich jako odhadů, čerstvě narozených dětí, ale dělá se to tak, že vy vlastně v každém tom roce přesně víte, jak v každý věkový kategorie, to znamená věk 4, včetně těch 0 letech, kolik jste jich měli na začátku roku a kolik vám jich umřelo do konce roku. Jo, to znamená, jste schopný spočítat vlastně něco, čemu říkáme pravděpodobnost dožití se nebo pravděpodobnost, že zemřete v tom konkrétním věku. To znamená, vy tohle třeba za rok 2024, až budeme mít kompletní údaje v roce 2024, budete schopni spočítat. No a pak jste na základě toho schopný, a je to vlastně jako umělý, a vlastně to neodpovídá úplně tomu, asi čeho se ty uh, nebojí děti, které se letos narodili, držou, uh, jim napočítat přes tyhle pravděpodobnosti právě tu průměrnou délku života. No, takže z těchhle z těch, říká se tomu někdy, uh, life tables. Tabulky života, všechny prosím vás, daleko víc preferujeme tu negativní verzi, říkáme tomu, umrtnostní tabulky, a, a, tak ty obsahují všechny tyhle si pravděpodobnosti a z nich se počítá právě ty ukazatele, jako je třeba ta střední délka života. Jinak, pokud jste seznámeni se statistikou, tak tušíte, že kromě průměru by bylo možné počítat třeba mediánovou délku života, a modální a, a tak dále, tak dál, tak, dál. tak i takový ukazatel demografie zná, ale tenhle je nejčastější. Ale pozor na to, je zrádné protože epidemie typu třeba covidu v jednom roce, protože se to počítá na těch pravidelnostech jednoho roku, vám může s tou střední života extrémně zahýbat. Jo. Až pak uvidíme ta covidová data, tak uvidíte, že opravdu ty seskoky byly o nějaký dva, tři roky dolů všech covidových letech ale nikdo nečekal, že opravdu takhle se ta střední délka života těm lidem pohnula, jenom do toho promluvili ty vyšší úmrtí během těch covidových let. Jo. Tak Pozor na to, že ten ukazatel je vlastně trošičku zákeřný a zejména těm ostrým zubům, způsobeným typicky těma epidemiem, u tohohle ukazatele příliš nevěřte. Mimochodem, taky návrh, který byl shodou plností u té důchodové reformy, který chtěl vázat právě na tu střední délku života, to, kdy budete odcházet do důchodu, právě Česká demografická společnost odsoužil uděla, protože říkala, a tyhle ostré ty zuby by znamenalo, že vy najednou máte odcházet v covidovým roce a vám to ještě o dva roky posunou níž, nebo naopak zase po covidovém roce posunou o dva roky vejš, To není dobré. Řekli, ne, musíte nastavit nějakou rozumnou klouzející hranici, která předpokládá, že střední délka života bude narůstat a navrhovali tuším za každý rok přidat něco jako měsíce. To byl vlastně ten návrh těch, kteří byli poučeni. Politici, kteří teda nepoučeně přišli s tím návrhem, ve si délku života, řekněme 20, a máme mes odchrůd do růhru nebo jakýkoliv jiný číslo, tak opravdu byli demografii nepoučení, takže by už teď odchází taky poučení, a víte, že ten ukazatel je do určitý míry zákezný. No a pojďme teda teď k tomu covidovému exkurzu a ne vyprávění o tom, že v covidu bylo všechno jinak. Prosím vás, mohlo by se zdát, že v covidu nastaly demografické žně. Ostatně nikdy předtím jsem neviděl tolik demografů a demografek v televizi, jako během COVIDu, ale prosím vás, to nikdy nevěší nic dobrého, jo, když jsou demografové příliš vidět. A ty prosím vás, nemám vůbec nic proti těm, když se demografii věnují, dokonce bych řekl, že máme mezi nimi své blízké přátele. ale my si řekněme, že opravdu tam se začaly dít neuvěřitelné věci z pohledu demografie. Počet zemřelých, vidíte, v roce 2022 oproti roku 2021 pokles o těch 20 tisíc a podobně v těch předtím covidových letech zase naopak o 20 tisíc ta umrtnost naskočila. Jo. To jsou čísla, které běžně neznáte. Posun o 1, 2 tisíce je bez problémů. V těch promilích o nějaký drobný desetinky nebo něco takového, ale najednou skoky prostě o promile nebo případno o víc než 10 tisíc v české populaci, to jsou opravdu obrovský zlomy. Já se z okolností pamatuju, jsme měli nějakou společnou konferenci, kde byli lidi z různých oborů a demografové tam mimo ní rozebírali, to už jste tady zmínili, že teda nějaká ta úhrná plodnost skočila asi z 1,6 na 1,8 v těch covidových letech krátkodobě. A kolega, který teda je oborově tuším sociolog a se ale nepoznamená, říkal, no to je toho, skočilo to o dvě desetiny. A demografové říkali, no jo, ale takovýhle posun typicky trvá třeba 50-100 let běžně v demografii. No, takže demografie má opravdu ráda svý jistý a tady na těchto číslech je vidět, že opravdu to rozkolísání bylo velký. Mimochodem, všimněte si, že rok 21 neznamenal jenom tu zvýšenou umrtnost, je zhruba 20 tisíc, ale znamenal taky zhruba o 12 tisíc dětí navíc a v roce 22 to se naopak kleslo. Mimochodem byli tací a i politici kteří se nechali nachytat, který když v tom druhém covidu roce 2021, umám se, vzrostla ta porodnost, tak říkali, no podívejte, konečně český rodiny na toho praštěli a teď se prostě ty děti budou radit a tak dál. Prosím vás, demografové a sociologové proto mají jednoduché vysvětlení. Jedna, která, že jo, ty katastrofy, a to může být klidně jenom krátkodobý výpadek proudu, vždycky znamenají krátkodobý výkyv porodnosti, ono prostě, že jo, když je tma, není co dělat, tak se prostě může stát, že počnete i to dítko. A, a, stejně tak, že ten covidový rok, aspoň takový je teda vysvětlení z pohledu sociologie, demografie, nebo respektive dva roky, působili v těch lidech i to, že si říkali, no tak na co budeme čekat, kdo ví, co ještě bude horšího, tak radši prostě jako teď mějme ty děti. Takže vlastně to byly nějaký děti, které by se asi narodili a logicky zase ta porodnost, respektive ta úhrná plodnost teda klesla a nejspíš nenaroste. Mimochodem my pak na konci v tom závěrečném slajdu, taková prognoza, jak bude vypadat česká populace v roce 2050, uvidíme, že demografové věští teda světlé zítky české společnosti já si myslím, že pokud se nestane nic mimořádného, že ty jejich predikce jsou příliš, příliš jako pozitivně laděný, ale to v tuhle chvíli je samozřejmě otázka, protože to ukáže šrubnou 50. A Tady mimochodem máte ten skok, že v roce 2022 zpátky skáčeme z té hodnoty zhruba 1,8 na 1,6. Takže pamatujte si, že urná plodnost v tuhle chvíli u nás zhruba 1,6, a že to odpovídá uh, dlouhodobému průměru uh, v těch posledních letech. Tak. Protože jsem si vědomý, že a, možná daleko lepší než čísla jsou obrázky, a, tak jsem si teda počel ze stránek ČSÚ, ale pak uvidíme i ze stránek Eurostatu a dalších teda a, organizací několik obrázků, které nám některé ty základní trendy a, a popisy české společnosti můžou monitorovat. Mimochodem, tady vidíte ten v jinak vlastně krásně hladký graf, tohle je teda velikost populace, prosím vás, moc se mi jak je to graficky stvárněný, ale kontrolce je kontrole, teda převzato. Ale vidíte tady ten ostrý zářez, jo? tak tohle je něco, co okamžitě demografie ví. Tady muselo přijít něco mimořádného a my víme, co to bylo, prostě tohle je zářez způsobený COVIDem. A vidíte, že pak zase krásně, ta křivka pokračuje dál hladce. Proto mimochodem také ty populační predikce nejsou vlastně tak velká věda a jsou vlastně relativně rozumné. Kolega má otázku. No, já si myslím, že tam ještě přišla ta migrační vlna Ukrajinců, že tam je ten konec, že jsme v tom 22, tak tohle je se... Jinak by to tak nebylo. Ano, bylo by to daleko pozvolnější, ten náměr, to máte pravdu, že ten zub samozřejmě ten jde rychle dolů, a ta umrtnost jako ta, ta nikde nepočká, ale tady si myslím v tom roce 2022, že jsme v těch prvních kvartálech roku 2022, tak to je ta migrační krize, která nás vlastně v fuzovkách navrátila zpátky. A, takže máte pravdu, ano, že ten zrůst nahoru by byl pomalejší. Skvělý postřeh. Už jste v demografii skvělý. Tady máte jenom zvýrazněný teda ty přírodní úbytky, ty tmavší jsou ty stěhovací, vidíte, že ty jsou typicky do pozitivná, ty přirozený, to znamená rozdíl mezi tou porodností a umrtností, vidíte, že v posledních letech teda máme ty negativní balance, vidíte, tohle je vývoj že ho, zhruba za 23 let, že to tak vždycky nebylo, ale oscilovali jsme takové nuly v tom posledním 20 letí. Ale v každém případě tady jde, že o tou červenou čáru, je pak nějaký ten celkový přírůstek, kde jsme teda pořád přirůstali, přirůstali. Tady zase ten levelký zub, to je Ukrajina, že jo. A, a víme, že teda ten zub teď se naopak půjde dolů, respektive že dokonce ta červená linka se ocitne teda v zápornu, nebo nejspíš zhruba na nule na konci roku. Tak tady několik těch klíčových čísel, něco z už jsme viděli v těch slidech, ale opakování matka moudrosti a zároveň jako neuškodí, když je uvidíte i graficky. Takže. Uh, všimněte si uh, nejdřív asi teda těch živě narozených a zemřelých, to jsou teda už roky, takže 2023. Připomínám, sázejte na ty čísla okolo 100 tisíc, takže živě narození 101, respektive 91 roky 2023, uh, 120 versus 113 jsou zemřelí, takže vidíte pokaždý teda uh, ta negativní bilance. Tady vedle toho máte ty přistěhovalí. Vidíte, že ten rok 22, to je ta migrační vlna, že rok 23 už není zdaleka tak výrazný. saldo vidíte, má na konci a tady vidíte, že tady se velká změna neudál. No a tamhle máme teda počet snědků a rozvodů zase zatím v té absolutní veličině. Zase pro hrubou orientaci si pamatujte čísla někde okolo 50 tisíc. To je číslo, který platí zhruba dlouhodobě pro Českou republiku, že to je počet snědků za rok. Vidíte, 2022 55 tisíc. Mimochodem, v roce 2022 bylo víc snědků zase z důvodu toho odkládání během covidu. Během covidu zase bylo naopak snědků méně a už nám to zase sklesává. Rozvody vidíte relativně konstantních, zhruba 20 tisíc rozvodů ročně. Tak to je stručný komentář k této základní základní sadě. No a tady vidíte, to, o čem jsme se bavili, a máme tam k tomu ještě jeden doprovodný graf, a povíme se ještě o jednom fenoménu, který je demograficky vlastně zajímavý. A to jsou ty střední délky života. Mimochodem, tady měl někdo zjevně smysl pro humor. Uh, protože vidíte, že muže nakreslil s kosoštvercem a ještě červeným a ženy uh, s modrým čtverečkem úplně si představují, jak někdo na českém statistickém úřadu tohle kreslil a řekl si až tohle soukupovědí na přednášce, tak si to určitě všimne a nebude se mu to líbit, uh, ale uh, uh, je to po těch barev relativně netradiční, ale to nechme v tuhle chvíli stranou. ale uh, co tady vidíme, jak pro muže, tak pro ženy, má ta střední délka života v České republice od roku 2021 až 2023 nějakou rostoucí tendenci, snad s výjimkou v úlovkách zase toho ostrýho zubu způsobený covidem. A všimněte si, že ten zub byl fakt velký. 76 vs 74 pro muže a 82 vs 80 a půl pro ženy. Takže zhruba dva roky a tam asi roka půl. A to je opravdu relativně rychlý propad, ale znovu připomínám způsobeným tím, že se počítá z těch čísel z toho roku. Uh, takže uh, to automaticky neznamená, že opravdu všem lidem, kteří uh, v tu dobu žili, se tohle zkrátilo, protože ten předpoklad, že ta umrtnost bude sledovat úplně stejný tendence jako za toho covidu, je naprosto neudržitelná. To bychom tady museli mít covid s jeho smrtností uh, i nadále a to, jak te tehdy už imunologové správně poznamenali, nejspíš nebude a prostě uh, vezmeme to jako další prostě epidemie typu chřipka a poradíme si s tím jako lidstvo, uh, což nejspíš tak uh, je. Prosím vás, Nechci teď, aby to zaznělo, že jsem spochybňovač covidu a že těch 20 tisíc lidí navíc umřelo kvůli tomu, že byli očkovaní a tak dále. To chrán Bůh, jako demografie zcela jasně říká tuhle historii a víme, že prostě covid opravdu si vybral krutou den české společnosti a nejenom v ní. takže tak to určitě není. Ale... To, co tenhle graf vlastně maluje a podobné grafy bychom dostali, ať bychom se podívali téměř na jakoukoliv společnost, ať už evropskou nebo světovou, tak je taky eh, relativně razantní rozdíl, když se podíváte na tu střední délku života mužů a žen, eh, když eh, budeme porovnávat jednotlivá čísla, tak pro českou společnost se nesplete, když řeknete, že to řádově 5 až 6 let rozdílu. Neboli prostě, když se narodí děvče a chlapec na začátku, tak se dá očekávat, že v průměru eh, se ten chlapec dožije o 5 až 6 let méně. A tomu fenoménu a demografie příznačně říká, a, že to je takzvaná mužská nadumrtnost. Mimochodem, protože máme potom ty domovy důchodců přeplněné těma důchodkyněma, které jsou dichtivé po těch důchodcích, kteří ale už jsou dávno v pánu. A, Prosím vás, pánové, řeknu se jednu veselou historiku, a, a, vzpomínku a, na a, opravdu a, vstup, řekl bych, do ráje. Pamatuju si, a, že jsem zažil, když jsem chodil do jednoho domu důchodců opakovaně, a, tam opravdu že poměr žen a mužů byl něco jako desetku jedný. No a ten jeden starší pán už nebyl jako nějak úplně dokonalé fit, ale s nějakou tou hůčičkou se vždycky dobelhal na tu lavičku, tak tomu se poštěstilo v domě důchodců se třikrát ještě oženit, nakolik byl atraktivním zbožím pro ty přítomné dámy. A myslím, že zrovna, když jsem tenkrát viděl naposledy, tak už to už očekával, kdy teda tato třetí manželka opustí tento svět a on bude moc pojmout další tam z jeho obdivovatelek. Tak to je prosím vás šance, pokud se dožijete takhle vyššího věku dostanete se do takovéhle sfér, eh, tak pak skutečně můžete být žádaným zbožím. Eh, do té doby eh, to asi takhle dokonale být nemůže. Ale co to znamená, eh, eh, chápeme. Jo? Prostě muž v průměru prostě umře o těch pět a šest let dřív než žena, Mimochodem, když se podíváme na opak, my se pak o tom budeme bavit příště, když se budeme bavit eh, o rodině a o rodinném chování, tak víme bezpečně, že pro volnou většinu těch společností je Česká není výjimkou, platí, že Typicky si ženy berou o něco mladší muže, ten průměrný rozdíl je někde mezi jedním až dvěma roky a to znamená, když to napočítáme s touhle znalostí, že teda v průměru ty ženy budou zhruba okolo sedmi let osamělé. Mimochodem, z výzkumu víme, že to rozhodně nenesou těžce, naopak jejich výpovědi téměř unizono jsou, konečně už tady není, konečně můžu žít svůj život, konečně můžu navštěvovat unizo třetího věku, chodit za kamarádkama, nemusím o něj pečovat, nemusím nosit pivo televizi a tak dále. se to jsou jako ty stereotypizované odpovědi, které z těchto výzkumů plynou. Pánové, to o nás nic pěkného nevypovídá, aby jsme jako si nalili čistého vína, ale pojďme teď rozklíčovat, čím to je. Proč teda nejenom v české společnosti, ale v mnoha dalších, mimochodem v Česku není ten rozdíl největší, posorujeme tenhle ten nesoulad mezi tou střední délkou života mužů a žen. Ženy žijou aktivní život. A to jim prodlužuje život. Tak výborně, dámy, máte recept na dlouhověkost, tak? Může dělat častěji rizikové práce, tak jo, tak teď pojďme teda být nějak kurději do vlastních řád a rozklíčovat, teda, co demografové a sociologové tuší o té mužské nadumrtnosti. Mimochodem, tady je ten obrázek, je to je trošku ošklivý, tak já ho trochu ještě zvětším, ale on nebude o moc, o moc pěknější, ale a, aspoň bude vidět ta legenda. A, tak víte, že když jdete do intenzivní tmavý, tak máte třikrát vyšší úmrtnost mužů, naopak do intenzivní červený, ale to nevíte téměř nikde, v nějakých výjimkách tam drobných, třikrát vyšší už stejná je někde na nějaký bílý, tak téměř všude vidíte intenzivnější umírání, ale zejména je to mezi 20. až 30. rokem života. Tohle je jiná klinka od 1920 až 2017, takže je opravdu dlouhá za českou populaci. A mimochodem podobný obrázek můžete najít opravdu u jiných uh, populací. Tak prosím vás, první problém nastává, že opravdu muži Ať už protože se chtějí blízknout, nebo protože prostě ještě nedostali rozum. Někteří ho nedostanou až do smrti, pokud to dám, ještě nevíte, tak prostě nadmíru riskují. A to ne ve své práci, ale prostě konají, že jo, nadmíru opravdu riskantní v operace a, a při nich dost často zemřou. Myslím si, že z nedávna máme případ z Vídně, že jo, kdy se projel někdo, že jo, na střeše vlaku a tuším, že mu bylo sedmnáct, tomu nepřeživšímu, že jo, který pocházel z České republiky. Jo, tak to je typický mladický asi nerozvážný krok, který fatálně skončil a objevuje se v téhle statistice. Tak to je první moment. Jo. Někde opravdu mezi tím 20. a 30. rokem věku je to nejintenzivnější. Pak další momenty, aby jsme teda byli do vlastních řád, tak muži mají typicky jednak větší sklony ke kouření, teď myslím teda cigaret, a taky k větší konzumaci alkoholu. U dalších věcí, které bychom mohli označit jako opak zdravého životního stylu, už ty rozdíly nejsou zase tak a, markantní, ale platí tady taky, musíme si to pánové přiznat, to samozřejmě nemá se sociálními vědomími společného, že to mužské tělo, protože vlastně ti trubci fůlu jsou taky vlastně k ničemu stejně tak jako ti muži, a, tak a, prostě není nejspíš natolik dobře a, připraveno a, na to delší žití, jako to ženské tělo. No a samozřejmě, že ty neduhy typu kouření, alkoholu a tak dál, tak si berou pak typicky teda daň někdy po tom 60. roce života, takže u mužů jsou daleko častějšími příčinami úmrtí, až už ty kardiovaskulární choroby, tak samozřejmě i ty různé onkologické potíže. Jo, tak to jsou asi v zásadě ty základní důvody toho proč teda my tady uh, jsme pozorovali uh, rozdíl výše těch křivek a nejspíš nikdy nezmizí. Jakkoliv teda se ukazuje, uh, když se dělají nějaké dlouhodobé uh, studie, uh, třeba za celý 20. století, uh, že uh, dochází k nějakému mírnému zmenšování těchto těch rozdílů, což asi souvisí teda s trochu lepším životním stylem uh, zejména té mužské části populace a taky možná uh, se zdokonalujícím se zdravotnictvím. No, prosím vás, i ti lidé, kteří by dříve umřeli, uh, tak je dneska zachrání Otázka je jenom teda za jakou cenu, a teď to se nemyslím, že to stojí hodně zdravotní pojištění, ale v jakém zdravotním stavu pak ti lidé dožívají ten a, svůj život. Ale to je na jinou debatu. Tak, a já teď tady a, zase zmenším teda ty obrázky, aby to bylo a, kompletně viditelné. Tady máme zase nějaký takový časový řez, jak to je s těma dětma, který se teda živě narodějí. Nejzajímavější je ta proporce té modrý a červený. Všimněte si, že ta modrá jsou ty děti, které se rodí teda v manželském svazku a ta červená, který se rodí mimo manželství. A když jedete postupně doprava, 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 tak zjišťujete, že opravdu ta proporce těch dětí je se mimo manželství, je jednak rostoucí a že jednak už je stejná jako u těch dětí, které se narodili v manželství. Myslím si, že poslední údaje jsou tak někde vždycky mezi 45 až 47 40 za rok, se narodí mimo manželství. Prosím nás to automaticky neznamená, že ti lidé, kteří počali to dítě, se nikdy nevezmou, dokonce dneska dost často a právě to, že se dítě narodí, bývá tím impulzem k tomu snědku, aby jsme tady se byli teda do mužských řad, tak řeknu, že typicky pro ty muže tohle bývá teda ten poslední spouštění, když ta partnerka ale když se říká, no tak, když máme to dítě, no tak už je to snědně všechno ztraceno, a když bych se dal nějakou stereotypizující odpověď. Uh, ale uh, samozřejmě ten fenomén těch nesezdaných soužití nebo i těch uh, svazků, uh, které teda nevyžadují, že tam nezbytně nutně maminka s tatínkem, uh, s tím dítětem, uh, je samozřejmě čím dál tím víc. To ta statistika v zásadě nepřímo uh, monitoruje. No a všimněte si, že tady ještě uh, proto je ta pravá osa, uh, ta úhrná plodnost, která vlastně uh, byla daleko, daleko tragičtější někdy před těma uh, 23 lety, Víte, že ta úroveň je někde zhruba na úrovni 1,2. Tehdy opravdu demografové byly na poplách a dneska jsme teda dostoupali přes ten covidový zlom v té hodnotě zhruba 1,6 což jsou zhruba ty hodnoty z těch posledních let, takže zase zhruba se Tak, tady máme to, o čem jsme se bavili, jsou tady dva roky, 2013, 2022, je vždycky ten levý pravý sloupeček a nejdřív jsou celkový data, pak jsou mužský data, a pak jsou ženský data. A tady si myslím, že relativně jednoduše vidíte, že opravdu zejména dřív byly daleko ještě častější ty novotvary, to znamená technicky teda to, co máte léčit na onkologii, plus teda ty nemoci obdoví zůstavy. Ty ostatní příčiny vidíte, že teď nabily vrchu v roce 2022 mimochodem rok 2022 vidíte, že z hlediska covidu už je relativně zanedbatelný, jsme zhruba na 5% těch příčin úmrtí. No a vidíte teda nějakým způsobem i základní rozdíly teda mezi tou mužskou a ženskou částí populace, kdy jak ty novotvary, tak ty nemoci objevují soustavy, jsou o něco častější u mužů než u žen. Tak sňatky, prvosnětečnost a tak dál, tak jednak tady vidíte teda nějaký ty celkový počty sňatků, vidíte relativně setrvalá věc, tady teda nějaký trubný zlom mezi lety 20 a ale jinak zhruba stejně. No a prvosnětečnost, to je to, co je tady v těch procentech, to je ta pravá osa, tak říká, kolik z těch sňatků, které se ten rok udály, tak byly první sňatky toho muže, anebo té ženy a vidíte, se pohybujeme někde zhruba na úrovni v okolo 70%, měli jsme teda vzklesávání i k 60%. Což znamená, že samozřejmě ty vyšší počty rozvodů mají samozřejmě tu odvrácenou stránku, že teda ty lidé se znova berou. Mimochodem, prosím vás, údajně nejvíc věří v úspěch dalšího snědku ti, kdož už vstupují třeba na nějakého pátýho, desátýho snědku a tak dál prosím vás, taky pokud takovým lidem uvěříte, tak pozor, platí, že ti se také nejs nás rozvádí, protože vědí, že už to jako párkrát zvládli, takže to zvládnu zase znova. Uh, a pojďme zpět. Úhrná rozvodovost a délka trvání manželství, takže pravá osa je ta délka a ta úhrná rozvodovost uh, jako podíl manželství končících rozvodem v procentech, tady zase se uh, sled těch posledních zhruba 23 let. Uh, vy... Vidíte, že uh, ta úhrná rozvodovost vlastně má lehce zklesávající tendenci, tady uh, zejména na konci toho uh, doběhu covidu. Uh, průměrná délka manželství v tuhle chvíli uh, je relativně setrvalé posledních zhruba 10 let, někde okolo 13 až 14 let. Tak tady máte mimochodem tu úhrnou rozvodovost v dlouhodobější perspektivě, a to naznačuje, že to, co se tady zdá jako konstantní, tak dlouhodobě rozhodně konstantní není. Čímněte si, že my jsme teď byli někde tady, na konci toho spektra, ale tady, když se podíváte, tak na začátku ta úhrná rozvodovost činila někde okolo 10% na začátku těch 50. let. To jsou teda ty pováleční generace, které se teda hnaly do ženění a vdávání. A vidíte, že jsme vystoupali až někam téměř k 50% v těch posledních letech. Tak to je vlastně ne za tak dlouhou dobu, jsou to třeba dvě, tři, čtyři generace poměrně obrovský skok. Tak. Další taková jako zajímavost, ale logická jak moc se mění proporce těch, kteří jsou v populaci svobodní, ženatí, dané rozvedení, odovělí. Samozřejmě musíme tady monitorovat vždycky jenom tu dospělou populaci, takže tam není těch 11 milionů, ale je tam třeba těch 9 milionů. No a co si z tohohle grafu asi můžeme povšimnout, zase sledce za poslední zhruba 100 let, že samozřejmě narůstá, jak vidíte v těch posledních teda dekádách, ta proporce těch svobodných, a nejvýraznější nárůst zaznamenala teda ta šedivá část, to znamená ta proporce těch rozvedených. Tak, počet osob domácnosti. Tady vidíte, že tohle je teda vřez za posledních 30 let, že dramaticky narůstá teda těch domácností jednočlených. To znamená to, co bychom označili jako singles, ale to se nás to neznamená automaticky, že lidé žijí bez partnera, A v případě domácností, naopak samozřejmě ty vícečetní domácnosti naopak zklesávají v těch posledních 30 letech, tak jak to ostatně odpovídá i ty snížené porodnosti. A tady podobně máte vyjádřený ten graf, kolik teda dětí se rodilo ženám zase v těch posledních 30 letech. Vidíte zejména teda ty vícečetný porody, že jsou daleko méně častý. Tak několik obrázků regionálních, aby jsme viděli, že to demografické chování má nějaký nějakou regionální odlišnost. Tady vidíte uh, počet živě narozených dětí že ve věku 15 a více let. Mám pocit, že tenhle ten graf je z roku 2022, protože 2023 jsem ho neobjevil. Uh, no a uh, temnější tón znamená teda uh, víc dětí, světlejší znamená méně dětí. No a vidíte, že z tohle grafu trčí dost jednoznačně Praha. Takže jste z Prahy, tak máte šanci uh, zachránit demografickou statistiku. Podívejte se zase na druhou stranu mince, když se podíváte na ty statistiky jednoho dítěte, tak nejčastější to jedno dítě bývá v Praze, naopak nejméně časté na Vysočině. No a naopak ty vícečetné porody, tři nebo víc narozených dětí, Praha trčí opětovně světlo a Vysočina trčí tmavou, takže pokud teda chcete ráj porodnosti v Česku hledat, tak regionálně Vysočina je ten zaslíbený kraj. Poslední ženatí v daní. V Praze vidíte opětovně relativně nízkou míru té seznanosti. Ústí Karlovy Vary taky relativně světlé a Vysočina opětovně teda trčí tou tmavou. No a předpokládám, že opráceně to zhruba bude u té rozvodovosti, takže vidíte, že ta Vysočina asi z nějakou částečně tradiční religiositou a tak dále, teda tím regionem, kde ta rozvodovost je nejnižší. Tak krátce k migraci, zase jsem si počel teda z Českého statistického úřadu nějakou takovou vizualizaci, e, bylo se mi na tom, jak je to pěkně probarvený. E, tady máte vždycky prvních pět e, národností e, těch, co k nám nejvíce migrují e, za poslední zase 23 let. Vidíte, že v podstatě skoro všude je ta modrá Ukrajina. Mimochodem, ta poslední migrační vlna je samozřejmě zdaleka nejsilnější, ale už předtím těch Ukrajinců, a to podotýkám těch oficiálně registrovaných, ne těch, kteří tady třeba nějak neoficiálně byli, bylo vždycky nejvíc. Vidíte, že mezi těma top 5 je standardně vždycky Slovensko, z pravidla na prvním až třetím místě. No a vidíte, že z těch dalších zajímavých zemí, tam už teda teď asi trošku zmizí těch hebříčků, je ruská migrace, a větnamská migrace a, a pak už a, si myslím, že z těch ostatních zemí ještě stojí za zmínku rumunsko-bulharském. Mimochodem, statistika oficiální, a tu teda má na starosti v případě migrační politiky ministerstvo vnitra, a, tak ještě rozlišuje, to my tady rozlišeno nemáme, jestli jsou to cizinci ze zemí EU a cizinci takzvaně z třetích zemí. Jo, takže byste se mohli podívat. No, no. Tak to se přiznám, že jsem si nevšiml, to je všim, dobře jste si to všimla. To je zvláštní, ale může to být ten odchod. Jo, asi přiznám se, že to bychom museli najít jako vysvětlení tabulce, a to bude asi ten odchod. Tak, no. To není úplně optimální, ale jinak by to měly být primárně ty příchody. Tak, o nějakých základní počítačích jsme se už bavili, takže já myslím, že asi většinu z toho, co jsme tady říkali, můžeme přeskočit, ale jsou tady ještě dvě statistiky, které bych rád se okomentoval. To, co se výrazně změnilo za posledních 30 let české společnosti, zcela nedodiskutovatelně a pochopitelně, je, že výrazně narostl věk, kdy má matka buď vůbec průměru dítě, jakékoliv, anebo to prvorozené. Tady vidíte, že pro první dítě ten poslední údaj za rok 23, a je to stejně jako za rok 22, je někde zhruba na úrovni 29 let věku. Jenom pro srovnání v roce 20, to bylo 22,5 roku. Jo. Když byste uh, si popovídali uh, pro vaši generaci asi s vašimi babičkami a zeptali se jich, co bylo normální, uh, kdy se teda rodili děti, tak si pamatuju, že opravdu uh, ty ženy, uh, když už jim bylo třeba 20, a teď myslím teda s středoškolským vzděláním, tak byly značně nervózní, jak to, že ještě nemají dítě. Mimochodem, když jim bylo těch 18, abychom přidali asi nějakou odlehčující historiku, tak byli se moc rádi, že mají to dítě v 18, takhle ho střelili rodičům až tady na diskotéku, že, protože to bylo to, co je v těch 18 zajímalo. Ale prosím vás, ještě pořád to je tak, že česká populace není ta s nejvyšším průměrným věkem té prvorodičky, ještě o něco vyšší čísla třeba v rámci Evropy vykazují severské země. No a podíl živě mimo manželství 47%, Tady máte jenom ukázku opravdu toho výrazného posunu toho průměrného věku žen před narození prvního dítěte. Všimněte si, že v těch poválečných letech, a to je samozřejmě způsobený asi ještě i dopadem té války a tak dále, možná dostatkem vodných partnerů, tak byl ten věk něco vyšší, tak sklesával, zejména teda díky té výrazné podpoře, to jsou ty usákové děti, že ty 70. a 80. léta, tak zůstával někde po těmi 22 lety. No a tady vidíte takový esovitý ohyb. Mimochodem, vždycky vidíte takhle esovitý křivky, jak to znamená, že my už jsme téměř dostoupili toho vrcholu, takže to asi moc měnit nebude. Tak, demograficko-statistické zajímavosti, to je asi tak to maximum, co stihneme krátce. Byť jsem ještě připravil některé další věci, ale to nechám když tak na příště. Tak já když tak jenom teď ukážu nějakou drobnost, kterou jsem objevil na nějakém demografickém portálu. A pak si promítneme teda ještě dva slajdy opětovně převzatý z Českého statistického úřadu. A, a, to, co tady budu promítat teda z toho demografického portálu, ono to nebude asi úplně dokonalý, ale doufám, že viditelný to je, tak je takový zajímavý fenomén. Je to rok 89, to je ta modrá vlevo, pak ta do oranžova 95 a ta 2000 taková nějaká rádoby do červená. Takže tři sloupečky vedle sebe. A to jedna až 12 jsou měsíce v roku, jo? leden, únor a tak dál. A všimněte si, tohle jsou teda podíly osob, které vstupují do manželství podle měsíců, takže vidíte, že preferované jsou asi ty letní měsíce, 6, 7, 8 a 9. A proč je to v tom květnu tak malé? No a jaká je pověra? No, co říkala pověda, proč vlastně ta pověda vznikla proč ji dneska držíme, to je na jiného debatu. No, uh, uvažovala se o tom tak, uh, a teď opravdu se bavíme o situaci před nějakými 100, 200, 300 lety, že když by nakrásně uh, se ti mladí brali v tom, jak tehdy říkali, máji, uh, tak oni možná už o svatební noci, možná částečně přední, možná uh, bezprostředně po ní počnou dítě. Uh, to dítě se typicky rodilo i tehdy po devíti měsících. A to znamená, že by se narodilo v nějakém tom předjarním čase, kdy typicky bylo poměrně málo obživy, rozumíte, teda opravdu to bylo relativně špatné, navíc mohlo být i relativně chladné počasí. A tyhle všechny fenomény znamenaly, že typicky tyhle ty svatby májové znamenají téměř jistou smrt, ať už toho dítěte nebo i té prvorodičky, a proto se ty svatby v máji vlastně nedoporučovaly. Světe děž se dneska asi nikomu nehrozí smrt hladem v únoru či březnu, a, nebo není mi známo teda v české společnosti, že tohle by bylo to, co jako láme a chleba a vašeho spotřebního koše. Asi nehrozí ani to, že zmrznete, nebo o tom, že země téměř už neznáme v Česku, když teda se tvrdě otřeme o klimatickou změnu, kterou pozorujeme, ale přesto všechno vidíte, že to chování obyvatel je vlastně docela setrvá. Mimochodem tohle je do roku 2000, ale podobná čísla bychom našli aktuální, no jsem nenašel příznačný graf. Tak to je taková drobná zajímavostka od demografů, Další zajímavou kterou nabízí Český statistický úřad, jsou to tři jména, která se dneska teda preferují. Takže si všimněte, že dneska teda frčí Jakubové, Matyášové a Janové na té ženské části, pak tam máte od čtyřky až po dvacítku, mimochodem třeba Mikuláš na dvacítce, to mě jako fakt překvapuje, ale zjevně prostě populární jména jsou zajímavá. Eliška, Viktorka a Anička jsou tři ty nejpopulárnější a, mezi děvčaty. A, mimochodem, do nedávna vládoucí jméno typu Sofie, je to teda na čtvrté místě s Natálkou, to byly ty, kdo byli v top 3, a, tak před deseti lety. Mimochodem, tady třeba vidíte, že a, v generaci 1950 až 2023, a, tak ti, kdo byli vítězové, bylo Jan, Petr a Jakub, dneska 25., 18., respektive 17. místo. A Jana Tereza Eliška a, a, byly teda a, a, populární tehdy. No a tady teda nějaká drobná, omluvám se, to nebude asi dokonale viditelný, já to můžu ještě pokusit nějak zvětšit, ale to je tak maximum, co dokážeme. A, a, tak a, drobná prognoza toho, co nás čeká, neměne, jo, takže je to docela a, rozumně viditelný, tak a, vidíte, že tady se píše, že zatímco v roce 2022 jsme měli 1,6 zhruba tu úhrnou plodnost, tak v roce 2050 očekávají čeští demografové a demografky 1,5%. Přiznávám bez mučení, jsem asi daleko větší skeptik, ale uvidíme v roce 2050, respektive to uvidíte, a už ne. Tady vidíte, jaká se očekává ta střední délka života, naděje na dožití. Dneska teda máme 76 versus 82, jak jsme se říkali. Očekává se posun ještě o dalších zhruba 5 až 6 let plus. A, v roce 2100 dokonce vidíte, že se očekává 89 u mužů a 90 90,26 u žen. Mimochodem očekává se, že se skutečně budou ty UD pro muže a ženy zbližovat. Tady máte i nějakou predikci, jak teda bude uprostředka, jak se bude měnit ta proporce těch obyvatel v těch různých věkových kategoriích, zejména teda ta kategorie 65+, plus, která dneska se vyskytuje zhruba ve 20%, tak vidíte, že v roce 2050 by měla mít zhruba 31 na se 2100 dokonce 34 jo? Tak to je ten fenomén toho stárnutí. A takhle jsou ještě rozkresleny nějaký ty stromy a tak dále, ale těm už asi detailní pozornost věnovat nemusíme. Tak jo, pro dnešek asi vše. Já příště ještě na začátku něco málo ukážu, protože ještě jsme nezvládli nějaký ty mezinárodní srovnání. Potom přejdeme teda k povídání o sociologii rodiny. Ono to ostatně spolu bytostně souvisí. A připomínám, že za 14 dní a za tři týdny se nesejdeme spolu, respektive jako já přivedu hosta a ten vám tady bude vyprávět zajímavé věci, jednak se z oblasti industrie ekonomie bydlení a jednak z oblasti výzkumu veřejného mínění. Pěkné dny, nezapomínejte realizovat vaše mini výzkumy. Podotýkám ještě pořád stále hodně volných vikend.